No, asi teďka chvíli nebudou nějaký extra videa, protože jsem se zase jako nějak tak zpamatovat zvrácení do reality. Jednak se zvrátil si dovči, to jako v pohodě, ale potřebuji teda vyklidit byt v Jablonci a do toho teďka jsem začal chodit do školy na svářeče. Myslím se, že jako teďka znamenal první den dneska, myslím se, že mi jako nějaký ten učitel ukáže, jak se sváří tohle z toho. Dal mi kus železa, zapnul mi svářečku a řekl, tady si zkoušej housenky. Vůbec netuším, co to je, tak jsem prostě tak čmáral po tom železe. Tak pak jako tam za mnou přišel jeden kámoš, tak jako mi ukázal, co a jak jako trošku dělat. Ale jak já myslím, že na dnu bude stát, ukáže mi vždycky třeba, jak to vařit, pak mi řekne, co dělám blbě nebo takovýhle. To je o tom, že dostanu kus železa, tam mi ukáže, kde je svářečka a řekne mi, svař si to. Vůbec jsem nějaký koutový, já nevím, něco tam, já nevím, co to tam plekota. Vůbec netuším, co tam dělám. A hlavně byl jsem tam od 7.30 do 2.30 a z toho si myslím, že opravdu to sváření, to učení, půl hoďky hoďka. Že vždycky udělám nějaký ten svár a pak hledám toho chlapa, aby mi řekl, jako, jestli to je dobrý nebo ne, aby mi to rozlomil, aby mi ukázal. Mám takovou, no, tak chci to otočit a zkus to ještě jednou. A zase jako, to je, nevím, 3-5 minut, než tam udělám takhle tu čáru, 20 cm, a zase hledám a zase čekám, že on zase tam nastává asi 6-7. Na to, že to stojí 25 až 50 tisíc, tenhle je nějaký kurz. Od firmy to máme všichni. Tak ten přístup mi tam přijde úplně šlený, jsem se tam bavil s tím dalším pánem a ten říká taky, že to vůbec nechápe, jako, že tam vlastně furt člověk jenom čeká a nesváří, jako neučí se nic a hlavně nikdo mu to nic nevysvětlí, kdyby tam nebyly ty ostatní, co už svářejí tam třeba týden, tak bych věděl úplný prd, co mám dělat. No, ale hlavně já jsem přijel na pozemek, koukal jsem, že asi tady pršelo, protože všude vylitá, jako přes silnici bylo vidět, že tam asi tekla voda, všude hrozně bordel, tak jsem přijel a tady taky. Takhle to není vidět, ale všude je tady voda, všude je zaplavený. Zkoumne třeba tady. Já tam nebudu chodit, protože mám jenom malý bodky. Ale já nevím, jak moc to je vidět. Ale kde vidíte, všude v té trávě je voda. Teďka jsem šel ke králikům, tam, oni tam mají taky tam kus pod vodou, ukos, oslepic. A tady když takhle dojdu ke králikům, nevím co, ta má krásný hýzdo udělaný, ale mláďata z toho nenašel bez žádný. Tady se podívat, tak jako vidíte, že to ještě tohle stojí pod vodou. Jste pod vodou, tam jsem koukal předtím, nějak tady, někde jsem tady prošel, skrz. Tady když se podíváte, tady mám taky malý jezírko. A to bych se mohl kouknout ještě dovnitř, jestli není všechno vevnitř pod vodou. A myslím, že na zemi žádný dřevo nemám. No a takhle jsem koukal, že tamhle je to všechno takhle jako pod vodou, u nich je to takhle pod vodou. A co jsem koukal tam na ten, co mi měří srážky, srážkoměr nějaký, tak tady musel spadnout přes 50 mm přes noc. Takže tady asi bylo trošku mokro. Já jsem teďka spal v Jablonci, abych ráno jel rovnou do té školy, abych si nemusel prdět. To vidíte ty fleky. Samec je sice jako dobrý. Ta tam má postavený skvělý hnízdo. Ale nic tam není a připouštěl jsem mi 18. za července. Takže mi přijde blbost, aby ještě neporodila. Když už je na 20. Ale ještě počkám, no. Nic to tam má. Nebo že by je jakoby porodila a sežrala, vím, že to se taky stává. Ale není tady žádná krev, žádná známka, že by rodila nic. Tak ještě počkáme. Jestli nám něco hodíš. Doufám, že jo. Takže tatík se těšil, když tak budeme příští rok až, no. Aspoň se to dneska připraví. Ale hnízdo tady má fakt dobrý. Koukám, že tady má zase další díru. Vypelichanou. Když takhle, to vidíte, než to pohladě, takže tady mu kus chybí, tady vypadá, že kus chybí. Má to nějaký řečí. Co tady děláš, co? Rebo. Tohle je jediná v pohodě salámistka. Čiho? Tady trošku vody. Celý kurník pod vodou. Co tam bude vidět? Celý to je pod vodou. Ale teďka by nemělo pršet, tak si myslím, že dneska zítra se to asi vsákne úplně v pohodě. A tady jsou dost vysoko, že tady to bude vždycky suchý, že to takhle padá dolů. A tady vidíte, že stejně, když to je mokrý, tak oni v tom chodí úplně normálně. Tady to je celý pod vodou. To zrovna se koukala, to je suchá, tam je to v pohodě. Ale aspoň mají dost vody, že nemusím se bát, že by chcípli žízní.
Nevím, jak je to. No 10 čísel tady určitě, protože tam zabořím rovně celý prst takhle. 10 čísel tady vody je úplně v pohodě. Takej malý rybníček tady mají, no. A vypadá, že tady jenom tady s tom, jak je také rigol nějaký udělaný, nevím, jestli tady předtím měli nějaký záhony. Mě tady byl rozkopaný, přeskočím. A zbytek vypadá, že tady mají normálně suchý. Úplně v pohodě. Koukal jsem, voda trošku žlutá. Kadě bude plná vody, a to mě zatím jedno. Jo, tady taky koukám, že trochu vody ještě. No a tady to mají zase suchý úplně v pohodě. Takže nic hroznýho. Zelenýho tady mají taky ještě furt dost. Takže tady ještě můžu chvilku nechat. Chtěli byste něco? Bohužel nic nemám. Teďka půjdu tam do zahrady, tak vám naházím rajčata, tak kde co tam je opraskaný, tak vám to naházím. Co ty bys ráda? Nevím, jestli to by mě strčili. Mám to naházím, jestli to můžete sežrat. Co bys ráda? Jsem mokrý, co vám nelíbí, viď? Mám mokrou ruku. Mám mokrou ruku, potvory. Tak pár rajčat jsem tam našel, ale jedno takový správně ujetý. Nevím, tam bude vidět. Z toho rostou šraky takový. A malinkatý papričky. Klasický. Asi mají být červený, ale já je trhám už zelený, protože jinak slimáci mi sežerou všechno. Tak jsem sebral nějaký rajčata, papriky, čili, bazalku. Tady si udělám zase těstoviny. A asi si pak udělám ještě, jak se jmenuje, mozzarellu s rajčatama a s oregánem. Já bazalku na to možná tam bych chutná oregano. A dneska si asi upeču, dneska zítra si upeču kuře. Co ještě si bral? Brambory, vajíčka. Oni dostali vždycky. Slimáci teda se s tím poradili hodně, takže oni dostali všechny ty rajčata, co tam jsou taky jako zničený. A příští rok ty rajčata budu muset otlouct nějaký pořádný kůly a dát nějakou síť, a nevím jestli kary síť nebo něco, aby to fakt bylo pevný, protože tohle z toho, tady to vypadá jak štač. A když se kouknete tam nakonec, tak tam už je to všechno popadne na všechny strany. A asi to byl i větřík, protože nevím, jestli pamatujete, tam bylo takový to Ačko, celý bylo plný fazolí, tak to je všechno na zemi. To vidíte, že tam všechno leží. Vydrželi kukuřice akorát. Jo a ty melouny, počkat, to vám musím ukázat. Jak jsem si myslel, že už jako nemají kam růst. A krána skutru to neodvezu, tu musím příště nějaký auto. Nebo někoho s autem. Ale čučte na ty melouny. To jsou melouny, jaký svět ještě neviděl. A nepoznám. Tenhle je starší. Má jiný zvuk, tak jestli už to je hotový, nebo upečený. Tam to ještě, že tam psali, nebo co jsem četl, tak tadyhle ten konec má být nějak suchý. To se nenašel, že by byl suchý. A žlutej spodek, já to mám celý zelený hezky. Takže, nevím. A jsou parání dva. A tady je zase další malý hajzlík. Tady bude ještě jeden melounek možná. A kukuřice jsem koukal na nich, je, koluž. Na nich furt ještě nedoste vůbec nic. A někde byla, tady už je asi zralá ta. Tady to je furt dobrý. Ale zatím jsem s tím nic nechce dělat. Tadyhle to je teda obrovský. To je přes celých těch, já nevím, 25 metrů to dá takhle dohromady. Dost šílený. Ale pro zvířata na zimu to bude dobrý. To si myslím, že oni to využijou. Mohl být ještě nějaký melon tady, aspoň jeden. Tady někde v tomhle stovem melon. A tamhle v těch popadaných, vidíte, tam bude rajčata tohle sto. To je všechno popadaný. A tam je jeden melon taky. Ještě mrknem tadyhle sem. Já vám ukážu jenom, že tady v těch oblastech je melon. A tady vidíte, že tady to jsou všechno popadaný rajčata. Ty prostě padly za oblast. Já se tak foukal, tam to vidíte taky. Jak takhle spadlí, tak slimáci to mají hodně rychlý samozřejmě. Tomu se hodně ubráním. Takže příští rok zase lepší. Tady už to všechno zdechlo úplně. A tady vidíte ty. Co tady byly fazole. Ale hele, co jsem teďka tady zjistil? Máme malý melounek další. Máme tady jeden. To je dobrý.
Jinak jestli tady ještě něco najdu. Tamhle je porek ještě. A tam je ten porek. Tam je porek ještě. A jinak to je prostě tráva.